Berte na sebe břemena jedni druhých a tak naplníte zákon Kristův. Myslí-li si někdo, že je něco a přitom není nic, klame sám sebe. Každý ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit. Bude-li hledět jen na sebe a nebude se porovnávat s druhými. Každý bude odpovídat sám za sebe. Jinými slovy a přesněji, každý ponese sám své břímě. A není v tom rozpor? Neste břemena jedni druhých a každý ponese sám své břímě? No není. Přesto, že to takhle v dopisu do Galácie apoštol Pavel napsal, tak se nám to může zdát jen na první pohled. Jsou věci, které můžeme spolu nést, které mohou nést rodiče spolu s dětmi, děti spolu s rodiči, učitelé se svými žáky, žáci zase s učiteli, pečovatelé, lékaři, sestřičky, faráři a jeden s druhým, tak prostě soused se sousedem. V téhle vzájemnosti je tajemství našeho spolužití. A jsou zase věci, které budeme muset nést každý sám. Jsou břemena, která za nás nikdo nikdy nikam nedonese. To je naše odpovědnost. To je to, co tady řekli, že každý bude odpovídat sám za sebe. Trochu přitažený překlad za vlasy, ale odpovídající. Každý sám za sebe bude odpovídat. Máte to tak od počátku světa, vlastně takhle to Pán Bůh stvořil. Do zahrady postavil Adama a jeho ženu a ti se měli starat, měli pečovat o tu zahradu. A pečovali? Nepečovali. A hned jejich starší syn, Kain, ten přece měl od Pána Boha přímo řečeno, hele, pozor, ve tvých dveřích čeká něco, čemuž, když se nevzepřeš, tak nad tebou získá vládu. Měl příležitost zvolit si dobro. Kdybych zahrabal dál, tak třeba Jidáš měl možnost zvolit si a Pán Ježíš mu říká spolu se skývou chleba, co děláš? Udělej rychle, rozhodni se. A když jdeme k prostřenému stolu, kde je chléb a víno, tak jsme všichni zváni k tomu, abychom sami sebe zkoumali. Protože jsou věci, které záleží na naší volbě. Ano, záleží na zastupitelích. I Mojžíš měl svoje zastupitele. Byli to ti nad 1150 a 10, kteří mu pomohli nést břímě toho lidu. To bylo tehdy na poušti. A právě dneska si zvolíme zase svoje zastupitele, kteří s námi ponesou tíhu těchto dní. A je dobře na ně myslet, je dobře být s nimi, to nejenom tady ve sněmovně, ale být s nimi i tam, kde jsou doma, snažit se jim být po boku a rozumět jejich práci. A také to znamená se za ně modlit. Být po jejich boku i s přímluvami. To, co ponese každý sám za sebe, nemůže na sebe nikdo vzít. Ani církev, ani učitelé, nikdo. Nikdo nevezme to, s čím se postavíme jednou před Boží tvář. A je to tak dobře. Nikdo nemůžeme do těch dalších životů mluvit, protože do nich mluví sám Pán Bůh s tím daným člověkem. Můžeme se přimlouvat, tiše na toho člověka myslet a to je jenom dobře. Zákon Kristův se naplňuje tímhletím spolunesením. Co to je zákon Kristův? Je to něco jako ústava, na kterou budou slibovat poslanci, to nové vydání, to krásné modré vydání?
nebo je to občanský zákoník, nebo je to trestní zákoník, nebo je to něco jiného, třeba zákoník práce. A má to vůbec Pán Bůh napsané, ten zákon Kristův? Já si myslím, že nemá. Že to není psané písmo. Že to je něco, za čím on živě stojí. Že to je příklad jeho života, něco, co si sám odžil. Vzal i mé hříchy. Nesl je na kříž. Udělal to, co nikdo nemohl. A proto podle tohoto zákona Kristova mohou spolu nést tíhu dnů mých nejbližších. Ať vám Pán Bůh v dalším týdnu, kdy se nám mnohé rozjasní, bohatě žehná.